Čau zetoráci a zetoračky, tak tohle je nejdál natočený naše zetorácký video a je zetorácký Jára přijel s náma na tričku. Máme ho tady sebou, ať stojí doma v garáži. A teď nám řekni, Áďo, kde to jsme? Jsme v Maďarsku u Balatonu. Je to krásně čistý, ale není to nejhlubší. Ale krásně se to dá koupat. A dáme zajímavé na vedou. A je tady taky krásně, i když mají naprosto příšernou měnu, nějaký šušně všechno je v tisících, v desetitisících, no prostě katastrofa, zlatý eura nejlepší český koruny. Ale jo, všude je něco, ale všude je krásně. Tak se mějte a užívejte taky, čau!